Dobrý den, přátelé. Vítejte zpět na videích Notafilisté a numizmatici Plzeň. Dnes se podíváme na 20-korunovou minci Rakouska-Uherska z roku 1915. Mince s portrétem Františka Josefa I. jsou symbolem měnové stability, tradice rakousko-uherské monarchie a hospodářského růstu spojeného se zlatou měnou. První a poslední zlatou měnou na našem území. Rozdíl ve zlaté měně oproti měně kryté zlatem. Oba typy měny mají v názvu zlato. Nicméně pouze jedna z nich vám dovolí skutečné držení zlata a jeho použití v reálném životě při obchodování a spoření. Nesrovnávejme to prosím s bankovkami v pozdějších letech, které byly jako kryty zlatem. Fiat měna v podobě bankovek nebo státovek má za úkol mimo jiné přesvědčit o své ceně a udržitelnosti v hodnotě. Na státovkách jsme se tak mohli setkat s nápisy: státovky jsou kryty veškerým majetkem Československé republiky. Později už byl název honosnější: bankovky jsou kryty zlatem a ostatními aktivy Státní banky Československé. Pro názorný příklad fungování takových bankovek si lehce shrneme 70. a 80. léta. Celosvětová ropná krize a následná recese roku 1973 dolehla i na československou ekonomiku. V důsledku nerovnoměrných investic do průmyslu je hospodářský výsledek snižován nárůstem cen paliv. Společně s energetickou krizí jsou omezovány investice. V 80. letech se tak snižuje růst národního hospodářství. Narůstající ceny energií, paliv a zhoršení relací při vývozu a dovozu, způsobené nepružností hospodářství, zhoršují výsledky a zvyšuje se zadluženost. Reálná mzda v roce 1986 byla na úrovni roku 1978. Dámy a pánové, zajímalo by mne, zda také vidíte podobný průběh událostí v současné době. Prosím si váš názor do komentářů, moc za něj děkuji. Rozdíl mezi zlatou měnou a měnou krytou zlatem je v jejich základních principech a fungování. Zlatá měna je systém, kde je hodnota měny přímo spojena s určitým množstvím zlata. To znamená, že mince nebo bankovky jsou buď vyrobeny ze zlata, nebo jsou směnitelné v bance za zlato v pevně stanoveném poměru. Oproti tomu, měna krytá zlatem znamená, že centrální banka nebo vláda drží zlato jako rezervu, která podporuje hodnotu měny. To neznamená, že měna je přímo směnitelná za zlato, ale že zlato slouží jako záruka hodnoty měny. V praxi to znamená, že centrální banka může mít zásoby zlata, které slouží k posílení důvěry v měnu, ale běžní občané nemohou tuto měnu přímo směnit v bance za zlato. Tuto konkrétní minci nám bleskově a jako vždy pečlivě zabalenou poslal mimořádně spolehlivý prodejce s vlastním e-shopem i kamenným obchodem FJE Coins. Moc děkujeme. Odkaz na e-shop je dole v popisu pod videem. Mince o průměru 21 mm, základní váze téměř 6,8 gramu, s ryzostí zlata 900 tisíce. Na lícové straně je profilový portrét císaře Františka Josefa I. s podpisem medailéra Stefan Schwarz. Kolem portrétu je latinský nápis, který znamená: František Josef I. z boží milosti císař rakouský, král český, haličský, ilirský a tak dále a apoštolský král uherský. Perlinka na minci označuje drobné tečky nebo perličky, které tvoří dekorativní okraj okolo mince. Tento designový prvek se často používá k ochraně hlavního motivu mince před opotřebením a poškozením. Druhá strana mince nese znak Habsburské monarchie. Černý dvouhlavý orel má císařskou korunu a dvě arcivévodské. Orel má na hrudi zlatou zbroj se znakem Lotrinsko-Habsburské dynastie a nese řád Zlatého rouna. V levém pařátu drží říšské jablko, v pravém pak meč a žezlo.
po smrti Františka Josefa I. v roce 1916 byla podle rakouské tradice zahájena ražba novoražeb, které nesou datum 1915. Jde například o nominály 20 a 100 korun i 1 a 4 dukát. Novoražby jsou vyráběny pomocí moderních technologií, které zajišťují vysokou kvalitu a přesnost ražby. Jsou to krásné mince. Rakouská mincovna používá původní raznice a postupy, aby zachoval autenticitu a historickou přesnost mincí. Tyto mince jsou oblíbené mezi investory pro svou kulturní historickou hodnotu a stabilnímu zlatému obsahu. Novoražby zlatých investičních mincí mohou sloužit jako dlouhodobá investice, která chrání proti inflaci a ekonomické nestabilitě. Investoři a sběratelé by měli vždy nakupovat mince od důvěryhodných a certifikovaných prodejců. Odkaz k nákupu od hodně dobrého prodejce historických mincí i novoražeb FJE Coins najdete v popisu pod videem. Na závěr uděláme malé srovnání bankovky kryté zlatem a zlatou mincí. V roce 1985 vyšla pro oběh určená 1000 koruna s Bedřichem Smetanou. Dnes se tento typ bankovek v prvotřídní zachovalosti UNC prodává okolo 1500 korun českých. Likvidita je delší v čase. A přitom ve své době měla dokonce několikanásobně vyšší kupní sílu. V tom samém roce, bavíme se o roce 1985, stála jedna unce zlata okolo 318 amerických dolarů a kurz proti koruně byl 1 americký dolar za 50 korun československých. To byl oficiální kurz, ale úplně běžní občané bez schválení garnitury nemohli vycestovat do zahraničí. To znamená, nemohli legální cestou vyměnit své prostředky za valuty, ani nemohli disponovat valutovými účty. Cena této mince byla v roce 1985 zhruba 3600 korun československých. V době natáčení tohoto videa se cena za tuto minci přehoupla přes 12 000 korun českých. Likvidita těchto mincí je svižná. Myslím si, že to je názorný příklad rozdílu v typech zmíněných měn. Děkuji, že jste se dívali, nezapomeňte dát like, sdílet video a přihlásit se k odběru našeho kanálu pro další numismatické novinky a zajímavosti. Skvělý den všem!